Já jsem byl vždycky snílek. Vždycky jsem byl snílek, vždycky jsem si rád kreslil, vždycky jsem se rád toulal, cestoval, vymýšlel si příběhy a to mi zůstalo. To je vlastně dneska můj život, že já cestuju, sním si přitom pořád, kreslím si a díky tomu, jakou mám profesi, kam jsem se dostal vlastně od truhláře až k architektovi postupně, tak dneska vlastně navrhuji lidem bydlení, zlepšuji jim život tím, jaký bydlení umíme v ateliéru a jaký emoce do toho dáváme, jakou kvalitu prostě života přinášíme. Ale to je to o bydlení. Já se ani necítím být jako primárně architekt, já jsem nějaký tvůrce prostoru a přináším nějakou emoci, s kterou se dobře žije. To je takový jako, když si představím ten začátek, tak ten kluk na začátku, který si snil a kreslil a toulal se, tak dneska je to vlastně můj zdroj. Já dneska cestuju po světě, sbírám inspiraci, pořád si s ním, je to moje povolání, což je nádherný spojení, proto ten zdroj. A přináším díky tomu lidem inspiraci a posouváme vlastně dál skrze to bydlení, který umíme navrhnout, který tvoříme. Já jsem kdysi dávno byl truhlář na malém městě. Vůbec jsem nevěděl o architektuře nic. A ještě dlouho předtím jsem byl ale snílek. Miloval jsem příběhy, vysníval jsem si příběhy, toulal jsem se, pak jsem začal cestovat. Pak jsem se dostal do Prahy. Pracoval jsem na Barrandově, rozkresloval jsem prostě filmy a reklamy. Až pak jednou jsem se doslech o tom, že existuje jakási umprumka nebo VŠUP a cítil jsem, že tohle je přesně to, co bych chtěl zkusit, protože to bylo, už to povědomí o té škole bylo prostě, vytváříme nějaký sny, máme vize. Tenkrát to vůbec nebylo běžný, jako je dneska. A já jsem měl obrovský štěstí, protože si mě vybrali jako jedno z mála do ročníku, to byl velmi úzký výběr, a vybrali si mě do ateliéru Evy Jiříčný. A to byla, a dodnes je obrovská inspirace, protože 5-6 let na téhle úžasné škole mě obrovsky ovlivnilo. A těch 5-6 let bylo o cestování, bylo o snění, o vizích. A já jsem postupně pochopil, co chci dělat a pochopil jsem, že z celé architektury mě vlastně zajímá jenom bydlení. Dneska je to tým úžasných lidí, který já jsem si postupně vybral, s kterými spolupracuju. A jsme takový boutique studio. Tak nás nazval jeden klient, když jsem přišel. Že umíme od každého něco, že můžeme dělat a často děláme třeba interiéry kanceláří nebo interiéry bytů, děláme celý domy, děláme se zahradama, ale přistupujeme k tomu vždycky z pozice toho, že chceme vytvořit nějakou atmosféru. Je to o emocích. Vůbec to není o architektuře na začátku. Naše domy jsou, myslím si, velmi praktický, velmi domyšlený, ale čím víc nad tím pracujeme, čím víc jako rozvíjíme tu filozofii dobrýho života a živití vůbec, tak tím více ukazuje, že to zásadní v té práci je něco, co si nekoupíte. Jsou to emoce, které my do toho vědomě přinášíme. Je to celý proces toho navrhování až po to postavení, protože to je to, co děláme. Nejenom navrhujeme, ale stavíme hlavně ty domy, jinak si nemůžeme udržet tu kontrolu nad emocemi a atmosféru, kterou tam máme. To je poslední 2, 3, 4 roky vlastně už i ty domy stavíme kompletně na klíč, interiéry, zahradu, všechno. Tak je to dlouhý proces, je to kolem 2 let. Je to spousta povídání si, musíme poznat jeden druhýho, já musím hlavně prostě nacítit. Cesta od studie nebo od prvního povídání si s vámi až do konce, až k realizaci, protože to je celá cesta. Ne studie a projekt, ale povídání a na konci musí stát hotový dům. To je velmi důležitý jako vnímat, že tady nejsme proto, aby jsme vám dali studie a projekt. Jsme tady proto, a to nás baví, aby jsme vás někam posunuli a na konci stál dům. Když si povídáme fakt jako poctivě a hledáme, a já dokážu, jako jsem dost silný empatik, mám rád příběhy, rád je poslouchám a dokážu si domyslet,
co vlastně chybí. Většinou za tím celým příběhem chceme dům. Je ještě jeden příběh, chtěli bychom líp žít. Mně můj dar empatie strašně pomáhá si představit život mojich klientů a teď se navzájem inspirujeme. Sdílíme prostě životní zážitky, sdílíme nějakou filozofii života a z tohohle všeho já si v hlavě skládám zadání, jak ten interiér, to není ode mě, jak ten interiér, to bydlení, ten nový domov bude vypadat. A my začínáme interiérem, protože v tom bydlíte, v tom budete žít, to je de facto váš domov. A mít na paměti jako architekt, že lidem navrhujete domov, že jim vytváříte na dalších xx let styl života, určující naprosto, protože všichni víme, že místo, kde žijete, vás ovlivňuje, nebo doufám, že to všichni víme, tak to je obrovská služba. Je to naplňující, je to skvělý, je to strašně náročný na výdej energie. Tak já chci dostat nějaký zadání snů, tomu tak říkám. A jejich slovy, nebo slovy prostě vás, jako klientů, klienta, dozvědět se co nejvíc o vás, co vás pálí, co byste rádi, ale hlavně vaše sny a potřeby. Proto říkám, je to zadání snů. Teď je ta chvíle, možná už znova nepřijde, pojďme si to navrhnout, teď můžeme. Je to v úrovni prostě snů, představ a já to umím stvářet, můj tým to umí do vizí, do architektury, do studie a když to dobře jde ten proces, tak na konci stojí dům. Může to trvat 2 roky a díl, celý proces. To záleží na okolnostech, na tom, jak si budeme dobře rozumět a tak dále. Výhoda je, že máme spousta bydlení už hotového, že máme spousta domů hotových, spousta spokojených klientů. A už sem chodí klienti, kteří viděli náš web, viděli naše práce, tudíž tak jako půlka je splněna, protože už si rozumíme na nějaký základní lidský rovině, my si musíme rozumět na začátek a většinou teda si rozumíme, protože to zadání je, ten základ toho zadání je vždycky stejný. Chceme dům, ale podlinka je, chtěli bychom žít líp. Je to určitý vývoj od klientů chceme dům ke klientům vědomějším, který přicházejí s tím, že chtějí vlastně jako zlepšit kvalitu života. Já sám jsem si postavil svůj vlastní dům, to znamená, mám přímou zkušenost s tím, o čem tady hovořím. A já si myslím, že dneska architekt, který dělá, takzvaně dělá bydlení, tenhle typ architektury, velmi specifický, velmi náročný, tak si prostě musí postavit svůj vlastní dům. To ani ne byt, ale prostě dům a zjistit, jaký to je, jaký je to být na té druhé straně v tom procesu. Jaký je to si to navrhnout, pak si zatím stát, že tohle opravdu chcete na dalších xx let, že si to zaplatíte a že v tom pak žijete. Architektura bydlení není, aspoň u nás, v tomhle ateliéru, není o tom, jak máte velký pozemek nebo jaký budget na to máte, jaký rozpočet. Je to o tom, jestli si dokážeme přenést tu hlavní myšlenku, že to bydlení je o nějaké emoci. Přemýšlejte o tom, jako o bytu na zahradě. To znamená, máte nějaký pozemek, ten jste si koupili, a v něm je dům. A já chci, abyste bydleli tady. Já nechci, abyste bydleli v tom domě. Ten dům vás nesmí omezovat. Představte si naše domy jako takovou koláž. Hodně cestuju, klienti hodně cestují a já si z těch cest přináším takovou zkušenost a takový ústřižky vzpomínek a nápadů, co jsem kde viděl, jaký dne žijou lidi. Miluju Skandinávii, miluju Nový Zéland, prostě takový to bydlení v přírodě, bydlení prostě v souladu s přírodou. My vlastně dneska už děláme domy, já nechci říkat na klíč, ale abychom udrželi to nekoupitelné, tu emoci, tu atmosféru, kterou jsme si ukázali ve studii,
kterou jsme si odsouhlasili, že takhle jo, v těchto barvách, v téhle prostě v tomhle pocitu, tak my musíme držet kontrolu až do konce. To je velmi důležitý, to je velmi složitý proces. A dneska vlastně už neděláme tu architekturu bydlení jinak, než že nominujeme firmy, které známe. To znamená nejenom stavební firmy, ale hlavně firmy na interiér. Víme, kdo nám skvěle položí podlahy, víme, kdo nám skvěle udělá koupelny. Umíme to optimalizovat